Takže jdeme do toho. 3, 2, 1, pojďme. Jo! Když to někde bouchá, nebo dokonce... 3, 2, 1. Střílí, tak si můžete být jistí, že v blízkosti je ostravský Smokeman. Ten je se svojí show už téměř stálou součástí největší specializované výstavy k vytápění, úsporám energie a využívání obnovitelných zdrojů v malých a středních objektech v České republice i Slovensku. Infoterma. Je to stále lepší a lepší. Dnes letos je teda základní změna, že máme vytápěný stan. Zdeněk posledně malem umřel, měl zápal plic a já jsem mu slíbil, že když tady budeme, že to uděláme jinak. Takže letos základní změna je, že jsme ve stanu, je vytápěný, máme tady kotel na pelety, takže to tady lidé mohou také vidět, jak ta peleta hoří, jak vypadá ten kotel, šáhnout si do těch spalin. Takže základní změna je, my už jsme v teple, z toho vyplývá, že Zdeněk neonemocní. Právě výuka ekologického a zároveň i hospodárného vytápění je hlavní náplní Smokemanovy show a je určená posluchačům všech věkových kategorií. Já takhle budu dirigovat ještě moc daleko. Či tohle je vlastně rozdíl mezi dřevem a koksem, potažmo tedy dřevěným uhlím, protože ve dřevě to, co vidíte jako plamen, to je prchavá hořlavina a když tam nebude ten plamen, ten plyn šel pryč, tam by mohl být i ten metán plus minus, nějaký uhlovodík a bez toho plynu, bez plamene, to je ten zbytek, to je dřevěné uhlí. Posluchači se tak dovědí, že jsou důležité 4 věci. Co se spaluje a v čem, kdo to tam dává a v neposlední řadě, jak se o spalovací zařízení a spalinovou cestu stará, tedy údržba. Právě takovéto konkrétní informace nabízí Smokemanova show. I ti, co vlastně ty kotle prodávají a podobně, kteří dělají něco v té topenářské technice, tak vlastně úplně pořádně neví, jak to vypadá vevnitř toho kondenzačního kotle. Takže tady můžeme hezky porovnat starý kotel s atmosférickým hořákem, myšleno stará technologie. A jak se to změnilo dneska, jak vypadá vlastně ten kondenzační kotel. Čili fyzicky tady na tom hořáku opravdu hoří plyn. Ten plyn, protože obsahuje vodík, tak shoří na vodu. A ta voda je tady v plynné podobě a prochází výměníkem dolů. Tady je to zasklené, takhle ten kotel samozřejmě nevypadá, tady by byl jiný článek, ale my jsme tady ukázali, že ty spaliny procházejí tím výměníkem. Ten výměník je chlazený vodou z radiátoru, z otopného systému a tady ven vlastně vytéká ta kapalná voda. A to je ten základní rozdíl mezi kotlem s atmosférickým hořákem a kondenzačním, že pára, nebo respektive voda u toho starého kotle, nám vyšla v podobě páry a skondenzovala až někde venku, nebo se jenom naředila. Ale tady my skondenzujeme tu páru v kotli a při kondenzaci se uvolní skupenské teplo. Je to úplně takové teplo, jako když děláš polívku a budeš chtít tu vodu vypařit. Je to přes 2 megajouly na litr a to je to, co my v tom kondenzačním kotli získáme, když nám z toho vyteče ta voda. To, že Smokeman je pravidelným účastníkem ostravské mezinárodní výstavy Infoterma, mu už umožňuje srovnávat, jak povědomí o ekologickém a hospodárném topení obyvatel roste. Z pohledu těch lidí je to stále lepší a lepší. Je to totiž o tom, že ti lidé tu přijdou a řeknou, tak loni jste mi řekl, jak jsem to dělal úplně blbě. Začal jsem to dělat jinak, tak jak jste mi řekl, a je to lepší. A chtěl jsem se zeptat, když už je to teď lepší, tak už si tam měřím tu teplotu, dělám to s těma vzduchama a chtěl bych ještě toto. Můžu to změnit? Tak to miluju a kvůli těmhle lidem to děláme, protože vlastně Infoterma, ta cílová skupina tady je nejlepší. To jsou lidi, kteří něco hledají ohledně topení. Naše pozice je úžasná, my nic neprodáváme, my si jenom tak povídáme. Takže jdeme do toho. 3, 2, 1, pojďme. Jo!